Dámy a pánové, tady je Sara Polak a vítám vás u dalšího dílu Technology Foresightu. Já se omlouvám za svůj nazální projev, protože mám trošku rýmu, ale to nevadí, protože ten obsah dnes bude mnohem důležitější, než že s ním jako něco z nějaké pohádky. Máme tady totiž spolu Ondru a Michala, kteří jsou z PricewaterhouseCoopers, PVC, se Cybersecurity týmu. Já vás moc vítám. Ahoj. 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 Tak, my jsme se tady na to připravovali dlouze, říkali jsme si, jak to vlastně studentům a posluchačům podat. Ale možná začneme úplně na začátku. Co vlastně vy ve svém cybersecurity týmu děláte? Čemu se věnujete, Michale? Tak já už jsem v PVC přes 10 let, takže se věnuju spíše manažerské úloze. Mm -hmm. Nechci tím nikoho ze studentů odradit, ale vlastně mám na starosti několik týmů, který dokonce vlastně tu cybersecurity pro naše zákazníky, což jsou významné české zahraniční podniky, pomáhají budovat, zabezpečit, zkrátka i provozovat, a to je moje denní, denní chleba vlastně denní práce, i když jsem rád, že si sem tam najdu čas a chvíli na to se věnovat i té technické práci a tomu, co mě, co mě baví, po té technické stránce. A po té technické stránce Ondro, ty tam, jsi v tom samém týmu co Michal? Uh, já jsem pod Michalem, když to jako hodně zjednoduším, já se věnuju jako primárně forenzní analýze, uh, incident response, threat huntingu, threat intelligence, takže takovému tomu uh, klasickému, najdi útočníka, jak to udělal, kdy to udělal, uh, a jako tímhle směrem se, se v podstatě jako ubírá moje práce. Mm -hmm. A vy jste právě zmínili, že tam máte i ty velké globální hráče. Já, když jsem třeba dělala v průmyslu 4.0, tak tam bylo občas taký problém, že ten zákazník si ví, že má, si myslí, že má vlastně všechno po technické stránce naprosto pořešeno. Jenom mě zajímá vlastně v té kyberbezpečnosti, jak tam probíhá ta domluva. Jak by jim vůbec jako začínáte pomáhat? Jak to, jak to funguje? Tak já bych řekl, že to je jednou z mojich klíčových rolí vlastně hmm. s tím zákazníkem vést tu konverzaci o tom, co ho trápí, co mají za problém, s čím potřebují pomoc právě v té oblasti cybersecurity. Někdy dokonce i navzdory nějakým obchodním zájmům, protože vlastně ten tlak na provoz, na obchod vždycky bývá jakoby silný v každé firmě. Hraje se prostě o profit, konkurenceschopnost hmm. a v podstatě to téma bezpečnosti. Bývalo vnímáno často jako nákladová položka v té firmě. Mm. My jsme tady od toho, aby jsme tomu zákazníkovi právě otevřeli oči, že ta bezpečnost nemusí být jenom nákladovou položkou, ale může být právě naopak i něco, co přispívá k jejich konkurenceschopnosti, zvyšuje třeba důvěru u jejich dalších jako zákazníků, obchodních partnerů a tak dále. A to si myslím, že je vlastně klíčovou, klíčovou úlohou PVC jako firmy, pomoct vlastně budovat tu důvěru v digitální prostředí, v digitální společnost a řešit ty důležité problémy těch zákazníků, což je i naše moto vlastně. Ty jsi tam nastínil několik velmi důležitých věcí, typu důvěra, konkurenceschopnost, schodokolností i to, že často uh, ty lidi vlastně nevidí, za co platí, protože na to neumějí šáhnout, tak mi to připomnělo historku s Alanem Turingem z druhé světové války, když se ministerstvo obrany rozčilovalo, že má dávat peníze do nějakého dešifrování, nějaké enigmy, takže tomu se určitě ještě dostaneme. Uh, ale mě zajímá vlastně po té technické stránce, Uh, Ondro, jaké jsou teďka největší trendy, nebo jaké jsou také největší díry na trhu a v bezpečnosti? Trendy, um, jako to, s čím se samozřejmě firmy i koncový uživatel můžou setkat, tak je jako ransomware útok, hmm. to znamená, že uh, útočník z data zašifruje je, uh, může je taky samozřejmě exfiltrovat, čili si je stáhne a potom se tím snaží vydírat hmm. tu firmu nebo jednotlivce, Teď v poslední době docela jsou populární, řekněme, ty DDoS útoky. Mm. Skupina Killnet, která se tak snaží, nevím si vydírat, nebo upozornit na, na organizace, státy, které, které podporují Ukrajinu. Špionáž, ta bude, ta tady byla a bude, mm. takže tam samozřejmě ať už korporátní tajemství, nebo nějaké státní, tak to je taky asi jako velmi, řekněme, populární. Takhle z hlavy mě asi už nic dalšího nenapadá. No a já bych jo, ale... ještě možná zareagoval, mm. jak jsi se ptala vlastně na to, co, co, co vlastně frčí, nebo co prodáváme. Tak PVC vlastně v prvé řadě prodává chytrost svých lidí. Jo? Chy mm. Chytrých lidí, jako je Ondra, který vlastně k tomu zákazníkovi přijdu, jsou mu schopný poradit, který prostě se pohybují v praxi řadu let a z mm. už ty problémy znají. Já myslím, že Ondra, ten se podílel snad na všech možných ransomware rodinách, jak se jim říká, které snad na světě existují, takže, mm -hmm. takže opravdu to je něco, co ten zákazník jako erudovanost těch lidí oceňuje a vnímá nás jako silné hráče na trhu právě proto, že máme, máme chytré mozky, chytré hlavy mm -hmm. a, a, a víme, jak na to. A ta, ta právě zmiňuješ velmi zajímavou věc, to, jak se postupně takové to, ať už je to etické hackování, penetrační testování, vůbec aspekty cybersecurity, tak nejenom díky Ukrajině se to dostává do širšího povědomí, Lidi si najednou uvědomují, že už to není tank proti tanku, ale často prostě hacker proti hackerovi, který můžou sedět úplně na různých částech světa. Ani to musí být otázka vlastně konec konců národních států. Uh, a, ale tím vlastně při, přichází ta edukace lidí. Taky, aby vlastně se toho za A nebáli, ale zároveň, aby nebyli démonizováni za to, že si neumí zabezpečit třeba svůj vlastní počítač. Uh, tak uh, já začnu u jednoho konkrétního termínu, který, který mě zaujal. Vy jste ří, ří, říkal, že zítra máte. Ne, ne, ne pivo, samozřejmě čaj, lomeno, kávu s Blue Teamem, jestli to dobře rozumím. A Blue Team, co je to přesně za terminus technikus? Co to znamená? Blue Team. Blue Team se používá jako v cybersecurity, je to označení týmu, který jako je ten tým, který dělá obránce. Mm -hmm. jo, stará se o tu síť, ať už národní, firemní, nějakou a dbá na to, aby se tam jako žádný incident nestal, případně ho jako vyšetří. Mm -hmm. jo, a nemusí to být jenom řekněme, ta technická stránka věci. Jo, každý rok se koná cvičení Lock Shields, konalo se minulý týden. Jo, to je mezinárodní velké technické cvičení pořádané na to. A tam právě ten český Blue Team, letos v kooperaci se Slovenskem, tak ten je složený jak z těch techniků, tak jsou tam právníci, může tam být nějaké strategické rozhodování o stratkom, mediální tým a celý tenhle konglomerát jako osob, skupin, menších týmů, každá má na starost něco, se vlastně stará o to, aby taky kybernetická bezpečnost nějakým způsobem jako fungovala a fungovala dobře. Uhum. Takhle bych jako asi popsal blue team. A vlastně Michal ty jsi říkal, že um, často je mnohem víc sexy, nebo právě třeba studenty tak může víc zajímat uh, ten red team, což je být ten uh, útočník. Uh, ale vlastně si řekl velmi zajímavou věc, že ty lidi často i třeba vyhoří, nebože to táhne to, že je to sexy buzzword, ale že ten blue team je v mnoha aspektech taková jako podceňovaná jako specializace v rámci jako cybersecurity, tak M můžeš nám k tomu něco říct? Určitě, já bych řekl, že ten vlastně blue team uh, je, se skládá z řady profesí, jak už Ondra naznačil. Mm -hmm. Můžou to být vlastně konzultanti, manažeři, právníci, incident respondeři, mm -hmm. sok analytici. U toho red týmu zpravidla uh, ten red tým bývá menší. Uh, může to být třeba tým o dvou až třech osobách, uh, dle nějaké specializace, ale myslím si, že ten prostor uh, pro kariérní rozvoj, a pro nějaké, řekněme, pochopení, jak funguje vlastně korporátní IT, mm. tak je, je daleko zajímavější vlastně v tom blue teamu. A já jsem začal v blue teamu, já jsem začal v auditu vlastně, mm. takže to, to, byla, to, byla, to byla jedna složka, řekněme, která možná ani, ani se nedá považovat za blue team, ale něco, co, co vlastně kontroluje ten blue team, jestli mm. dělá svoji práci dobře. A potom jsem vlastně postupně zase přešel, Víc víc jako technickým oblastem a přes nějaké, řekněme, víc procesní a vzdělávací aktivity v, v rámci cyber security, jsem si vyzkoušel i tu práci toho red teamu A musím říct, že to je jedna z věcí, co mě vlastně v PVC e, neskutečně baví, je ta, mm. jakoby, e, e, barvitost nebo bohatost té práce, že nezůstáváš u, u jedné věci, ale můžeš se pořád někam rozvíjet a zkoušet nové věci a možná i trošku taková startupová mentalita, kterou vlastně v PVC máme. A jestli dovolíš, já bych o tom jako minutku pohovořil, o té startupové no, mentalitě, protože PVC, vždycky si to člověk představuje jako globální korporaci firmu, ale ve skutečnosti je to firma lokálně vlastněná těmi jednotlivými partnery. Každý se může stát PVC partnerem, někdy to trvá 10 let, někdy 20 ale tam, ta možnost je tam pro každého. A to je vlastně podílník, on musí postavit ten svůj biznis a musí mm -hmm. ho postavit někdy jakoby uh, od nuly úplně. A my jsme vlastně tu cybersecurity tam budovali od nějakého roku postupně 2013 14 mm -hmm. kdy byly položeny nějaké základy toho týmu a prostě postupně jsme ho vyrostli na nějakých přes 40 lidí. Teda. A to mi připomíná právě trošku jako uh, fungování startupu, kdy vy vymusí, musíš prostě postavit nějaký biznis od samého začátku a nikdo ti neřekne, jak, jak, jak na to, nebo s čím. Da firma ti dá k tomu nějaký zázemí, dá ti k tomu nějaké možnosti, ale samozřejmě prostě klíčový je získat ty zákazníky, hmm. přesvědčit je, že jsou tam dobrý lidi a postupně takhle, jako dá se říct, i evolučně, evolučně to vybudovat. Takže hmm. já jsem třeba hrozně rád, že jsem u tohohle byl a že jsem těch deset let v PVC měl možnost k tomuhle, tomuhle jak se říká, přičuchnout. No to je skvělý. Právě to je jedna z věcí, co tady chceme taky těmito pořady dělat, také demystifikovat ta jednotlivá pracoviště, když to řeknu pro zajícky, právě pro studenty. Já si pamatuju, když jsem byla na vejšce, tak to je ještě dávno, takže startupy teprve vlastně jako začínaly, ale tam byla taková ta sexy, že je to jako malý tým a tak. A to je samozřejmě určitě pravda pro spoustu startupů, ale zároveň jako ty korporáty potom trpěly z pr hlediska, že si lidi mysleli, no to je tabulkový moloch a tam se mi to nepovede. Takže to je super, že tady to zmiňuješ. A třeba on mě zajímá, tvoje cesta PVC, vlastně, jak jsi se tam dostal. Moje jak cesta tam začala před rokem a měsícem. No, Já níž, jsem no? poměrně jako nově člen týmu a přišel jsem jako z jiného korporátu, jo? ještě ze státní zprávy a do korporátu a do druhého korporátu. Takže moje cesta byla taková, že uh, přes víc hopů, řekněme, mm -hmm. do PVC. A, a jak, jak jsi se tam vyvíjel vlastně, jak, jak jsi začala? kde jsi? To? Já jsem začal jako poměrně intenzivně, já jsem nastoupil a snad, já nevím, za týden, za dva jsme řešili ten první ransomware, který Michal zmiňoval. Teď už mám čtvrtý a každý z nich byl jako jiný, takže hmm. je to jako poměrně intenzivní jo, a, a hodně jako oceňuju to, že ta práce je jako různorodá. Fakt hmm. každý měsíc je něco jako jiného, co jako člověka drží od takového toho stereotypu, hmm. Mm. Že prostě otevřeš e-mail, odpovíš, zavřeš. Jo, není to jako jednotvárné, je to jako velmi různorodá práce se strašnou jako spoustou různých technologií, včetně toho, že musíš jako popřemýšlet, jako co použiješ na konkrétní případ, mm. protože ne vždycky je to prostě stejné, i když spolupracujeme třeba s kolegama někde jako z Kanady mm. a jiných jako zahraničních zemí. Tak každý z nich používá něco, když jsou pomoc, tak člověk si musí tady pomoct na, na naší straně nějak jinak, protože třeba nemáme ten software nebo máme něco jiného, mm -hmm. tak je potřeba nad tím trošku popřemýšlet. Jo, je to různorodá práce a, a to je super. A to je super, a nejenom různorodá práce, ale jsou tam i různorodí lidé, takže ty jsi jo. z Brna, z technické školy, že? Z Masaryčky. Jo, jo, jo. já jsem z Masaryčky, jo, jak jsi říkala, různorodí lidi, jako v týmu máme spoustu jakože, cizinců, mm -hmm. jo. Stejně tak poznáš kolegy ze zahraničí, mm -hmm. takže není to jako nic jednotvárného angličtina, denní chleba. No, no tak to, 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 zní, to zní velmi vzrušujícně. Jo, je to je to super. <laughs> A ještě vlastně, co se týče těch technologií, tak opravdu dneska je široká škála toho, s čím vypracujeme od nějakých open source technologií po nějaké lídry na trhu, třeba v oblasti EDR, mm. což jsou Endpoint Detection and Response nástroje, nebo CMI, což jsou zase takové ty, kde se vám všechny ty události zbíhají mm. a můžete mm. se tam, že vlastně dá se říct, že zase někdo musí ty platformy udržovat, takže mm. prostě potom přichází prostor pro jednak analytiky, kdy pracují spíše jako s datovými zdrojemi v těch jednotlivých nástrojích, potom zase pro inženýry, který starají o to, aby ta platforma běžela, takže musí znát perfektně třeba Linux, musí mm. znát cloud, jak, jak vydeployovat nějaký mm. stroj v Azure, jak ho nakonfigurovat, jak na něm rozběhnout tu platformu, až potřeba lidi, zase, co nám, nám třeba chodí z VŠE, já jsem z VŠE, mm. takže ty zase třeba tíhnou k oblastem, jako je třeba analýza rizik informační bezpečnosti, nebo potom třeba to vzdělávání řízení nějakých procesů kolem informační a kybernetické bezpečnosti. Je to opravdu celá řada a je to, je to zajímavý mix prostě toho, co tvoří ti lidé, ty jednotlivé procesy a ty technologie, se kterými vlastně pracujeme. Mm -hmm. no to je právě super, ty jsi mi krásně nahrál ohledně VŠE, tak ty jsi tedy jako velmi multioborový, hm. že jsi přišel z VŠE, tak tam vlastně jsi jeden z vedoucích toho cybersecurity týmu, což je super. A to mě navádí na tu otázku té budoucnosti. Vlastně, co plánujete, takovou tu maskovskou vizi <laughs> za pět, deset let, protože samozřejmě, nebo aspoň tak, jak já to vnímám, nebo nejenom tady na fakultě, ale i vůbec jakoby v tom průmyslu, že cybersecurity máme spousta uh, nových věcí. Jsou tady věci, jako je blockchain, krypto, hmm. jako ten svět se velmi jako dynamicky mění, ale ta bezpečnost tak bude čím dál tím víc důležitá. Už jenom kvůli těm regulacím, co přichází kolem uh, umělé inteligence, což. Je věc na jinou debatu, ale zajímá mě, kam třeba byste to rádi směřovali, kam vidíte ten vývoj interně, strategicky, když je to třeba jenom velká vize. Tak u, u, určitě všechno to, co jsi říkala, platí a je pravda, protože hmm. regulace se neustále no, zvětšuje, míra toho, co ta firma musí třeba plnit, hmm. každým rokem roste. My jsme byli třeba pionýři, kteří tady prostě v rámci automobilového průmyslu začali implementovat regulaci na bezpečnost aut. Mm. Třeba to je jedna taková mm. věc. Opravdu jsme byli, byli tady první na trhu, který vlastně byli u toho a který toho zákazníka pomohli odcertifikovat třeba i, aby mohl prodávat auta. Mm. Takovýhle problém třeba typicky řešíme. Nebo uh, technologické firmy pomáháme odcertifikovat na ochranu uh, osobních údajů a bezpečnost informační nebo Potom je to různé automatizační trendy v rámci technologií, třeba technologie, která se jmenuje SOAR, mm. Security Orchestration and Automation and Response, což, což je vlastně jako podle nás třeba budoucnost té bezpečnosti, vlastně větší míra automatizace, aby ten analytik, aby ten člověk mohl dělat užitečnější věci. To je, to je ta myšlenka. Ne, aby vlastně ten stroj za něj převzal tu práci, ale aby jsme se mohli věnovat jako v důležitějším problémům, které ta firma má. A třeba i právě ta bezpečnost umělé inteligence. Já teda dávám umělou inteligenci. To, to, inteligence. to právě. <laughs> Takhle, ale aro, aro. v podstatě můžeme se tam bavit pak o bezpečnosti nějakých uh, robotů nebo nějakého machine learningu, jak se machine learning uplatňuje třeba v bezpečnosti. Tam jsou jakoby na to funkční funkční koncept. Je to, je to celá řada. Já kdybych měl jako shrnout do jedné věty, kde chceme být vlastně v dalších třeba třech, pěti letech. My chceme být určitě špičkovou firmou v oblasti cyber security. Chceme, aby vlastně za námi jak zákazníci, tak zaměstnanci potenciální chodili vlastně sami, věděli, že tady existuje vlastně brand PVC, který je špičkový nejenom v České republice, ale vlastně celosvětově. Mm. Takže to je, to je, naše ambice, kam ten tým chceme chceme posunout a co chceme dělat. No tak to je super a s lidmi, jako seš ty a tady Ondra, tak to určitě nebude problém. A Ondro, kam máš třeba nějakou metu, kam by si se chtěl posunout, nebo co tě třeba láká v rámci cyber security? Metu. Já myslím, že jako tam, kde jsem, tak jsem docela jako spokojený. Asi víc jako budu pokukovat po nějakém uh, thread intelligence, thread huntingu, protože mm -hmm. si myslím, že tam se to jako začíná vyvíjet, nebo takhle. Je to jako zajímavá část, která si myslím, že mi trošku chybí do toho jako poskladat si celý obrázek vždycky o tom útoku ale to, co, to kde já jako vidím to směřování to jak Michal popisoval jako machine learning automatizace bude něco co pomůže jako vyřešit strašnou spoustu věcí a ten analytik se bude moct soustředit na to jako opravdu důležité mm. jo protože pořád mm. i spousta firem jako vidíme to uh, tam má v těch procesech uh, jako spoustu ruční práce která mm. je jako v vozovkách zbytečná jo? a ta automatizace mm. Michal zmínil ten svar ta vyřeší jako fakt spoustu věcí a ten analytik se bude moct soustředit na tu klíčovou, jako důležitou věc. Mm -hmm. A potom ten, že jo, AI, machine learning zase. Je to jako dobrý pomocník, protože to, co těm věcem chybí, je kontext. Protože to se prostě nedá jako jenom tak naučit. Mm. Jo, tam musí být někdo, kdo řekne, hele, v tomhle kontextu je to správně a v tomhle kontextu je to špatně. Mm. A... Jo, je potřeba, aby ti lidi tomu rozuměli, co budou dodávat tyhle data a potom si myslím, že se dá jako ta bezpečnost posunout zase ořád dál. Ale samozřejmě jako z pohledu Blue Teamera je úplně jasné, že je potřeba koukat i na druhou stranu, co oni používají za nástroje, kam, kterým směrem se snaží, řekněme, ubíhat. Jo, hodně se teď začíná používat, začínají používat binárky, které běží jenom v paměti, nedotkne se to disku a hrozně špatně se to detekuje, takže tímhle směrem si myslím, že nějakým způsobem to půjde a bude dobré jako sledovat, který ten nástroj to začne, jako řekněme, líp detekovat, nebo nějak detekovat, aby se s tím něco dalo dělat. Mm -hmm. no, no a spousta těch věcí se samozřejmě, jak už je to patrno, teď bude točit kolem vlastně cloudu, mm. kolem, kolem vlastně identity, protože dneska zneužití identity toho člověka je jeden z, jako z nejběžnějších útoků, nějak si z toho člověka vytáhnu heslo a začnu s tím pracovat pod jeho identitou, což, což je takový typický útok. Takže uh, v podstatě myslím si, že ten, ten trend jako ochrana kolem vlastně ty identity toho, hmm. kdo jsem vlastně, co představuji v tom kyberprostoru, uh, bude, bude stoupat a uh, co se týče toho přesunu firem do cloudu, tady bych měl vlastně jenom trošku obavu, aby vlastně ta technologie, ty cloudy, jak se jim říká, ty cloudy, <laughs> aby, aby vlastně uh, ta technologie vlastně neupozadila ne toho člověka pořád, protože yeah, yeah. Je jednak uh, uh, v rámci vlastně těch, tě, těch, těch cloudů, ono se, ono se hodně jakoby dostává uh, do popředí nějaká monopolizace té bezpečnosti yeah. v rámci toho cloudu. Um, Microsoft i Google vlastně udělali docela velký akvizice bezpečnostních firm v posledních yeah. několika měsících. Takže tam bude určitě nějaká snaha svázat tu bezpečnost a tu technologii dohromady, ale nesmíme zapomínat pořád na to, že tam je někde ten člověk. V tom. Jo, a to jste oba řekli krásně, za a tím, že hezky <laughs> demystifikujete umělou inteligenci, to je voda na můj celoživotní mlín, um, ale... Že právě jako často divák nebo třeba jako studenti tak vnímají umělou inteligenci jako jakéhosi jako terminátora, co chápe kontext, ale je to víceméně hmm. statistika na steroidech. Takže ten člověk je tam vždycky potřeba. Hmm. A právě přesně, jak říkáte, to se mi hrozně líbí, že se pak může věnovat těm lidským věcem, toho chápání hmm. toho kontextu, toho dedukování toho problému a nemusí svůj život právě tím, že dělá blbosti, který dokáže udělat prostě stroj. Hmm. A co mě třeba strašně zajímá, co si co zmínil, tak je ta otázka třeba anonymity a těch osobních údajů, protože všechna i ta regulace teď, tak se točí buď v případě umělé inteligence kolem ochrany senzitivních jako osobních údajů, jenže často i z anonymních dat si dáme, můžeme vydedukovat, co je to za člověka. A potom takové zase ty obskurity, že v případě krypta, tak se musí člověk přihlásit ke své peněžence, která ale cíleně byla kdysi vytvořena, aby byla anonymně, aby se to nedalo vlastně spojit. Takže čekám, že nás kor v Evropě ještě v příštích pěti letech čekají zajímavé věci. A. Vy budete u toho, budete mít prst na půzu. <laughs> já bych si s váma povídala ještě dlouho a musíme někdy se, musím k vám přifařit k Blue Team pivu. <laughs> Abych se dozvěděla ještě víc, ale Ondro Michale, vy jste krásně ukázali, jak to u vás jede, že je tam pohoda, neformalita, ale zároveň, že se věnujete opravdu úžasným věcem se skvělými zákazníky. Tak já vám, já vám moc děkuju. A studenti, vy se samozřejmě pilně učte, abyste mohli být tady jako za e, dva gentlemani s úžasnými porožkami A propo, já jsem dneska nudná. Um, a pokud určitě se s nimi chcete spojit, tak na LinkedInu nebo na webových stránkách určitě by to bylo moc fajn a můžete se dozvědět ještě o víc. Tak já se budu těšit u příštího dílu Technology for Sightu a vám, drazí pánové, tak já moc Děkuji děkujeme, děkujeme za pozvání. Děkujeme.